nakládal, vole, ty jedeš po kládě. To daleko. Ne, protože jsi na kládě. Jeď víc doleva. A nebo jí oproč víc doprava, jak se? No tady je ta kláda, kamhle, no už se na ní. Protože je tam ta kláda. Mám stabilizaci v obrazu. To je tak. Oh, bože, je to samo. Jeď, vole. Jeď, to si dá na YouTube, to asi nebude. Károvi zůstane tak.